Lidi, dneska tady máme zase video z Trainsenu. Za to kouknout, byl tam ten francouzský update. Takže si dáme rovnou Francii. Máme třeba, vytvoříme si server. Tak, to třeba, mám tady dispečera, dám to pro 4 lidi. To vytvořit. Tak. A to dám na hlas. Jste to slyšeli víc? Takže já už jsem tady. Já nevím, hele. Dáme si asi pasažér. Hele. Jo, tak jsme vlastně ve Francii, takže si dáme TŽVčko. Tohle, nebo tohle vlastně červený. A já bych si dal, který byl v České republice. Tohle. Mně se líbí. A vyzkoušíme tu novou trasu. A my pojedeme z té nové zastávky, pojedeme až do Londýna. Takže pojedeme přes ten tunel. Dáme si ticket. Play. Dáme na první kolej jdeme. Tak. Už ho tady máme. Jdeme do něj. Je tady nastupování stejně jako u Pendolina, takže se musí zadívat. Tak. A až mi nastoupí všichni lidi, tak se vám ozvu. Tak, já jsem se trošku změnil kameru. To bylo taková divná. Dáme request dispatch. Můžeme vyrážet. Dáme to na 120, tak máme jet. Jet 120. 120. A jedem teda. Se pořádně rozjedeme, jak se vám ozvu. Takže my už se blížíme ke zastávce, takže budeme rovnou brzdit. Jsem nejel na těch 120, jak bychom měli jet. Mohli maximálně jet. Vidíte, že už jsme tady a tady už. Aha, my jsme vlastně nezastavujeme. Omlouvám se, jsem se to trošku spletl. Na té zastávce se vám ozvu. Tak, už ji tady vidíme. Tak se tady zahoukáme. Nastavujeme rychlost na 140. Protože se tam může. 140. Tak. A jdem, ale za chvilku budu zpomalovat na 120. Takže začnu brzdit. Tak, dobrý. Tam 120. 120. Já to dělám číslem. Když se naklikám to číslo. Ale já si zastávka. Tak, super, vidíme, já se ozvu na další zastávce. Už se blížíme a kdo ví, tak nevím, co jsou tohle za tečka. Za tečku. Jo, a už se blížíme. Tak až tam budeme, tak se vám ozvu. Takže no, už budeme zajíždět do zastávky. Na kole 1. To bylo taky jediná. Jsme mohli jet. Takže tak to můžeme nechat jet. Máme to na těch 80, tak můžeme jet. Já už začal brzdit vlastně. Už jsme tady na zastávce.
Aha, já to vlastně nezastavu. Já tady nezastavu. Jo, vlastně tady nezastavu. Já jsem taky jel to. Si mohu to projet. Pokládám těch 80, ne? No, jak tam bylo, že máme jít na kolej 1, tak jsem si myslel, že to je nějaká obrovská stanice. Já jsem totiž tady na té francouzské mapě strašně dlouho nejel. Protože až budem někde poblíž tunelu, tak se vám ozvu. Tak, už tady vidíme, já jsem zrychlil, protože můžeme zrychlit. Už je tady ten tunel. Takže se rozsvítíme světýlka. Jsme si i tady v kabině. A jdem rychle. Za 3 kilometry vlastně budeme ještě moc zvyšovat rychlost na 200 kilometrů. A já budem trošku dál, budem 1 kilometr k těm 200 kilometrům, tak se mám ozvu. Já mám tady ještě zatroubím z kabiny. Tak, už jsem tady, trošku jsem to zdržel, no. Takže to nevadí. Když furt jedem těch 160, tak chvilku budem čekat. Jinak jako, já jsem chtěl natáčet vlaky, protože jsem chtěl. A dejte like a odběr. To dejte taky určitě. A ještě klidně se připojte do mé komunity. Taky. A nevím, pokud dáme 50 000, tak 50 lajků, tak budou možná streamy. Každý den neslibuju, ale někdy budou. Takže až budeme zrychlovat, tak se vám ozvu. A nevím, za chvilku za 100 metrů budeme zrychlovat. A tady už budeme vlastně už i zastavovat. Protože už jsme vyjeli s tunelou, ale ne, ještě budeme zrychlovat. No takže Včko, takže dobrý, takže můžeme 300, ale můžeme 200, což je veliká škoda, že už to hodně má těch 200. Tak, teď to hodně má těch 200 a už to jede. Už to zrychluje. Možná vidíte, už to vidíte. Budeme za chvilku, můžeme ten 140. To byl strašný skin. Doufám, že nedostanu pokutu a začínám brzdit rovnou. A ne, dobrý. To dojedem. No, až to dojede, tak to bude mít. Doufám. Za 600 metrů. Mám vlakem. Jako on je docela starý, nechci jen říkat. Ale jako ty DŽVčka byly v Česku, já jsem na nich byl. Takže já nevím, kudy oni jeli. Oni přes Havlíčkův Brod. Nějak, nevím, oni byli určitě v Praze a v Brně. Takže to jelo z Prahy to jelo do Plzeně, potom to jelo ale nevím, nebo z Budějek jsou potom jako trati na Havlíčkův Brod, protože tam se jede zdí vlastně přes Kostelec a Dolnice Rakov. Nevím. Tak a potom z Jihlavy to jelo do Brna. Jak bylo na zastávce, tak jsem tak, my už tady jedeme pod mostem. Jo, no, pod mostem. Přesně tak. To jste se zase všimli. A ven. Vyjíždíme. Já jsem měl na jedničku. No, se strašně tady plete. Na těch lech.
Naštvou ty lidi. Jsem se žádná míň. Doufám, že vám to nevadí. Mě to málo utrhlo uši. Jako tady řvou ty lidi. Jako ty cestující. Jsme přijeli. Tak, světlo jsem mohl dávno vypnout z toho tunelu. Takže my odbrzdíme. Dáme dolů pantograf. Otevřeme dveře. Jdeme tady ještě kontrolovat. Jsem tady kouknout ještě semka. A to by bylo asi vše. My se tady s vámi loučíme tady. Takže... Aha, počkej. Já jsem to zase moc prozil. Jaj. Tohle se nestalo. Tak. Tady jdu. Mně se to někde stává, jo, jakože omylem to popojedu, i když jsem za tou čárou, jo. To je popojedu, jo. Tak kromě vagónu to můžeme dát. Takže teď už to půjde. No, zatáhnu i vůzky. Tak, pantograf dám dolů. Tady to zavřu a my se vám teď... Jo, dveře. Dveře jsem úplně zapomněl. Tak, teď. Dobré. Tak. My se s váma už po druhý loučíme, tentokrát už doopravdy. Uvidíme se u dalšího videa, vlakovýho a čau.